Fizulin. A tady je obrovská šance a gól, který dává Andronov. Dobře, teď atakuje Tomáš Zohorna. Orlova, ten byl velmi překvapený. Tomáš Zohorna před brankou, ještě je tam Hynek Zohorna. Kučerov. A tady je úplně volný Gusiev a je to 2-0. Poslední sekundy ruské přesilovky. Gusiev na Sergačova. Ten ještě na Kučerova. Ještě jednou Sergačov. A na podré už to nevyšlo. Teď je tohle další možnost. Kovář! Ještě je tam vrána, Jaškin vypálil, ale Barabanov dostal se až přes Bartošáka, ještě tam doráží Ovečkin. Češi ve čtyřech proti dvěma Rusové se nestačili vrátit. Frolík minul teď dobrou pozici. Palát. Moravčíka tady je chytil, ještě chytil, ne, nedotlačil ten puk za čáru. Palát, Jaškin má tam úplně volného Rutu, ten dostává přihrávku, ale bylo to pozdě, Vasilevský už byl připraven. Český tým má teď obrovský tlak, nejlepší pasáž v dnešním utkání. Tady je dobrá nabídka, tyčka! Tomáš Zohorna po druhé trefil tyčku. Brána má puk, ale ztrácí ho hned na první pokus a ten kotouč letí do prázdné brány. Protože dnes střelci selhali, tak si cenu pro nejlepšího hráče zaslouží Patrik Bartošák.